Jmenuji se Miroslav Kafoněk a mám na starosti za město Brno dění, veškeré dění okolo MotoGP. Začátkem bych řekl vzkaz paní primátorky, která vás všechny pozdravuje, moc se omlouvá, že tady nemůže být. Je mi jasné, že její šarm nezastoupím, ale doufám, že to alespoň trochu vynahradím faktickými znalostmi. Jak již říkal pan hejtman, letošní jednání byla velice náročná, dokončená na poslední chvíli. Díky opravdu všem, kteří se na tom podíleli, zejména lidem z města, spolupracovníkům pana hejtmana a Ministerstvu pro místní rozvoj. A já bych u toho jenom řekl, pro MotoGP a její pokračování je velice důležité, abychom našli stabilní model financování. Poslední dva roky proběhly tak, jak proběhly. Toto není dobrá vyjednávací pozice pro jednání o dalších ročnících. Byla by to škoda, akce je to opravdu ojedinělá v České republice, s tím, že je i výtečně hodnocená, má výtečnou návštěvnost. V obojích kritériích se pravidelně končíme do 5. místa ze všech závodů. O toto bychom mohli přijít. Je důležité si uvědomit, že jednání pro další ročník jsou relativně snadná, založená na 5leté smlouvě. Bude ovšem další 5letá smlouva, o které musíme začít jednat okamžitě. Pan hejtman již předeslal, že začneme jednat na MotoGP, ale nemáme celý rok času, máme času řádově v měsících. Díval jsem se na prodeje vstupenek. Prodeje vstupenek i přes těžkosti letošního ročníku jsou na stejné úrovni, alespoň se týče hodnocení prodeje po první a druhé vlně, jako v loňském roce. A mě už tak závěrem nezbývá, než z tohoto místa, kde jsme hvězdám snad nejblíže Brně, je požádat, aby nám byli nakloněni, jak jezdcům k dosažení vynikajících výsledků, tak i nám organizátorům pro práci na letošním ročníku, příštím ročníku a doufáme, že i dalších 5 ročníků.